Já jsem tady teďka signálek číslo 15 a je to nějaký novověký knoflíček a je to napsáno jeans. Ale tak potěší nějaký knoflík aspoň. Tak jsem tady měl signál 14, no to skákalo strašně moc. Jsem nevěděl, jestli tam kopa nebo nemám a bylo to okolo 14 právě. A už jsem to tady někde viděl. Aha. Jo, tady. Tady to je a je to nějaký knoflíček. Uvidíme. Zkusím ho vyčistit, když tam něco bude, tak sem dám fotku, když ne, tak nic. A uvidíme. První dnešní lepší knoflík. Předtím tam byl jenom jeden ten jeans, myslím, že jste už asi viděli. Takže první knoflíček aspoň. Takže mám tady signál 23-25, hrozně silný, krásný signál. Hele. Co je? Není to, je to mince, ale asi. Je to mince, ale já ji musím vyčistit. Vidíš. Mám tady signál 23, tady jsem vykopal, teďka vypadá to, že to bude 10 halíř. Já musím vyčistit, on se strašně rozpadal. A někde tady je pípal teďka ještě jeden signál úplně stejný. Akorát teď nevím, kde přesně to bylo. To teda najít. A? Kde tady to je? A? Už je to venku. Jo, vypadá to na tu úplně stejnou minci. A ještě nerozpadla, ji vyčistím až doma, protože tam ta se mi rozpadla. Tak to zkusím nějak šetrně vyčistit, takže dvě mince vedle sebe teďka tady. Takže paráda. Jo. Tak jsem tady měl signál o 17-18 při cestě domů. A vypadá to na jedno kačku, ale vypadá pěkně, vypadá zachovala. Takže paráda, bude tady zase fotka, super. Tak tady mám ještě, tady jsem našel tu jednu kačku a tady mi to ukazuje signál 18 někde. A je to další mince a je to 20 halíř. A možná přečtu i rok, je to docela zachovalý, 1981. Takže paráda, dvě mince vedle sebe. Tomu říkám závěr. Tak já jsem si řekl, že dneska zkusím tady zahradu naší. První kop tak byl jak nějaký slitek nebo něco takového. A druhý kop se teďka podařil. Tak nějakých 10 centiácích, signál 20-21, ale netuším, co to je. Jdeme to omejt a uvidíme. Bude tady zase fotka. Ale páté to bude nějaký něco československého podle tady toho odznáčku. A uvidíme, já jdu tady kopat dál, jsem si to tady už trošku prošel, tak uvidíme. A už začíná klasický zahradní bordel, no, nějaký kus plátu. Tady někde byla ta mince. Tady byla ta mince. A tam byl takový odlitek, ten pak ukážu na konci videa. A jdu hledat dál, co to ještě bude. Já už jsem si tady něco vytyčil rychle a uvidíme. Já tady mám signál 21-22. A když jsem to kopal předtím, tak jsem zjistil už teďka, vy už to víte, že to byl 50ník. Socialistický, to předtím ta mince. A tady to je úplně stejný signál. Tak to zkusíme. Uvidíme. Má pecka najít ještě jednu na vlastní zahradě. Ježiš, nějaký folie. Tak to pak musím vyhodit.
A? Co to je? Jo, to mi něco říká, asi na to jako nemůžu vzpomínat, myslím, že to je na vzduchovou pistoli, že to je ta násada taková, jak se to zacvakne do té vzduchovky, no. Myslím si to, nejsem si teďka jistý. Tak z dnešního hledání na naší parcele tak je tady kus nějakého železa. Tady to je údajně z regálu, z nějakých, jako spojovák. Tady to je z té hadice, jak jsem říkal. Tady to je nějaký kousek alubalu. Tady je ten 50 halíř. Tady nějaký 2 hřebíčky, kousek folie.